poslednom diskusnom paneli tohto ročníku Dny antikapitalizmu. Pardon. Takže tá bude venovaná 10. rokom kapitalistickej krízy. Za socialistickú solidaritu bude diskutovať Vítězslav Lamač. Ja som to povedal dobre, to meno. A potom ešte privítam medzi nami pani docentku Ilonu Švihlíkovú z Alternatívy z dola. Môžeme začať. Ďakujem za slovo. Vlastně letos je to 10 let. Jenom jedna technická, potom bude samozřejmě prostor na nějaké otázky a kdybyste náhodou třeba nikdo nechtěl být na té kameře, tak se jenom přihlašte předtím, aby jsme vás nezabírali. Tak všechno. Jo. Že letos je to vlastně 10 let, kdy ve světě propukla velká finanční krize, která vlastně zásadně ochromila celou globální ekonomiku. Ta krize vlastně trvala asi 5-6 let podle toho, ve kterém regionu. A teprve vlastně asi od roku 2012-2013, tak vlastně ta ekonomika začala opětovně růst a začala teda vlastně období konjunktury, ve kterém se vlastně nacházíme ještě dneska. Ale už dnes vlastně přibývá různých indicí svědčících o tom, že ten růst ekonomický se zpomaluje a že ta konjunktura by nemusela trvat už příliš dlouho. Je tedy na čase se ptát, jestli nás v blízké době nečeká další krize. A já si myslím, že vlastně to desetiletý výročí té krize je vlastně docela dobrou příležitostí k tomu, abychom se zamysleli nad tím dosavadním ekonomickým vývojem a případně i tím budoucím vývojem. No a já teda budu mít takový velice obecný příspěvek. Já se vlastně pokusím odpovědět na velice jednoduchou otázku, a sice proč vlastně k ekonomickým krizím dochází, jaká je vůbec příčina toho ekonomického cyklu a těch ekonomických krizí. Přičemž teda budu vycházet z té naší teorie, z té naší interpretace, budu vlastně vycházet teda kromě Karla Marxe, taky z textu Johna Bellamyho Fostera a Freda McDuffa, který se zabývají vlastně současným globálním systémem. Pokusím se teda velmi vlastně obecně teda popsat příčinu těch krizí. Čili když začnu velice jednoduše, tak aby vlastně tržní ekonomika mohla fungovat, tak je vlastně nezbytné, aby veškerý produkt, který ta ekonomika vytváří, tak aby byl opětovně spotřebován. Čili aby vlastně veškeré zboží a veškeré služby, které ta ekonomika za nějaký časový úsek vyprodukuje, tak aby byly opět nějakým způsobem spotřebovány. Čili v té ekonomice vlastně neustále dochází k takovému koloběhu zboží a koloběhu peněz a je nutné, aby ten koloběh neustále probíhal. Ve chvíli, kdy se vlastně ten koloběh nějakým způsobem zastaví nebo zpomalí, tak v tu chvíli začnou v té ekonomice prostě nastanou problémy. Čili když to vlastně řeknu velice zjednodušeně, tak vlastně základní příčinou ekonomické krize je pokles spotřeby. Totiž, že na úrovni celé ekonomiky významným způsobem poklesne spotřeba. Protože ve chvíli, kdy poklesne spotřeba, tak samozřejmě ta ekonomika produkuje určitou část výrobku, které nenachází zákazníka a tím pádem ty firmy a podniky, které vlastně ten nadprodukt nebo ten přebytečný produkt vlastně vytváří, tak musí omezovat výrobu, omezovat mzdy, propouštět zaměstnance a tak dále. Čili základní vlastně příčinou té krize je pokles spotřeby, přičemž je ještě důležité, že v té ekonomice dochází k takzvanému multiplikačnímu efektu, kdy vlastně i poměrně malé snížení spotřeby vede v konečném důsledku k velkému snížení spotřeby a k velkému snížení výroby. Což, abych to uvedl na příkladu, když si třeba představíme automobilový průmysl, tak když třeba z nějakého důvodu poklesne zájem o nové automobily, jako k tomu došlo třeba v roce 2008, tak
tak automobilky samozřejmě jsou nuceni vlastně omezovat produkci automobilů, ale protože na ty automobilky vlastně navazuje celá řada dalších dodavatelů, jako různé prostě kovárny, slévárny, lisovny, plastikářské firmy a tak dále, které vyrábí různé komponenty, tak tu výrobu vlastně musí omezit i celý ten řetězec těch dodavatelů, který těm automobilkám dodává ty díly. Ale nejenom to, ale ve chvíli, kdy vlastně celý ten řetězec tady těch firm omezí výrobu, no tak musí zároveň snížit mzdy, propustit třeba část zaměstnanců, vlivem čehož vlastně klesne koupěschopnost obyvatelstva a lidé vlastně nakonec musí omezovat i spotřebu jiných produktů. Musí třeba omezit, řekněme, třeba návštěvu divadel nebo návštěvu kaváren, musí omezit využívání restaurací třeba a tak dále, což zase vede k tomu, že musí omezovat vlastně produkci i ty další odvětví. Čili to je zhruba ten multiplikační efekt. Ovšem, když vlastně budeme chtít pochopit tu hlubší příčinu toho, proč vlastně k těm krizím dochází, čili proč vlastně dochází k tomu, že čas od času dramaticky poklesne spotřeba na úrovni celé ekonomiky, tak je potřeba tak je dobré vlastně si tu spotřebu schematicky rozdělit na dvě části. My máme takzvanou konzumní spotřebu a investiční spotřebu. Typickým příkladem konzumní spotřeby je třeba nákup potravin, nákup hotového jídla, nákup šatů, nábytku a tak dále, čili nákup vlastně zboží, které potřebujeme ke svému životu. Na druhou stranu vlastně typickým příkladem investiční spotřeby je třeba nákup továrního zařízení, nákup strojů nebo nákup softwarového vybavení nebo stavba tovární haly a tak dále. Čili zase se dá říci, že ta investiční spotřeba je typická hlavně pro firmy. Samozřejmě ta hranice mezi investiční a konzumní spotřebou není úplně ostrá, jsou tady výdaje, kde je trošku sporné, kam to zařadit, jako třeba investice do nemovitostí nebo rekonstrukce nemovitostí, které provádí sami domácnosti a tak dále. Ale přesto to rozdělení má určitý svůj smysl. A teď, když se budeme ptát na ten periodický vývoj a na to, proč vlastně občas dochází k těm poklesům a dramatickým výkyvům v té spotřebě, tak když se podíváme na tu konzumní spotřebu, tak tam není příliš mnoho důvodů, proč by ta spotřeba měla nějak dramaticky kolísat, pokud by ty domácnosti měly dostatečně vysoké a trvalé příjmy, tak by zřejmě ta konzumní spotřeba zase nijak dramaticky prostě nekolízala. Ale no, čili my musíme vlastně tu příčinu těch výkyvů hledat spíše v té investiční spotřebě. A tady skutečně dochází k tomu, že vlastně objem celkových investic vlastně v průběhu vývoje ekonomiky neustále kolísá. Někdy je velký, někdy je malý. A teďka je vlastně otázka, za jakých podmínek firmy investují, kdy vlastně firmy investují. Odpověď je jednoduchá, firmy investují tehdy, pokud jsou přesvědčeni o tom, že ty vynaložené prostředky se jim vrátí a vrátí se jim i s výrazným ziskem. A teď je otázka, co vlastně rozhoduje o tom objemu investic, protože vlastně vidíme, že objem investic zásadním způsobem vlastně ovlivňuje stav té ekonomiky. Pokud je objem investic velký, tak ekonomika prožívá v podstatě konjunkturu. Ve chvíli, kdy objem investice smrskne, tak ekonomika míří do recese. A teď je otázka, tedy co rozhoduje o tom, jak velký objem těch investic v té ekonomice bude. No a neoliberální ekonomové by asi řekli, že o objemu těch investic rozhoduje hlavně míra zisku, úroková míra. Ovšem, my si spíš myslíme, že vlastně tou hlavní příčinou nebo hlavním faktorem, který ovlivňuje velikost investic, je především množství investičních příležitostí, které v té ekonomice jsou. A teďka zase je otázka, čím je způsobeno to, jestli v té ekonomice je dostatek investičních příležitostí nebo ne. A zase můžeme vyjmenovat v podstatě dva základní faktory. Jedním z nich je vlastně technologický rozvoj, kdy prostě v některých období prostě v té ekonomice jsou k dispozici nové technologie, do kterých lze investovat a které vlastně umožňují tedy realizovat investice, která přinese nějaký zisk.
Čili to je jeden faktor, technologický rozvoj. A pak je tady druhý faktor, a to je v podstatě předchozí historie té ekonomiky. Protože pokud ta ekonomika třeba má za sebou několik let těžké ekonomické krize, tak v té ekonomice bude mnohem více investičních příležitostí, než třeba v ekonomice, která je naopak už delší dobu vlastně v konjunktuře. Nebo pokud ekonomika bude zdevastovaná válkou, tak je opět mnohem větší množství investičních příležitostí, než když je tady dlouhodobé období míru třeba. Vlastně, když se vrátím k těm technologiím, tak ten technický vývoj má vlastně takový charakter, že probíhá v jakýchsi vlnách, jo, kdy prostě existují v ekonomice období, kdy vlastně investice do určitých technologií vlastně vytvářejí nové investiční příležitosti pro další a další investice. A naopak existují období, kdy těch investičních příležitostí je poměrně málo. Abych zase nemluvil abstraktně, tak zkusím uvést nějaký příklad. Uvedu vlastně takový historický spíše příklad teďka. Když bychom se vrátili do poloviny 19. století, tak tehdy ekonomika prožívala obrovskou konjunkturu, která byla tažena především rozvojem železnic. Čili tehdy vlastně během několika desetiletí byla v podstatě vybudovaná celá ta železniční síť, kterou používáme do dneška, a tenhle ten masivní rozvoj železnic vlastně vedl k tomu, že jednak vznikaly nové obrovské továrny na vagóny, obrovské továrny na železnice, na lokomotivy, ale co je možná ještě důležitější, tak se nesmírně zvýšila poptávka po oceli, což zase vytvořilo nové investiční příležitosti pro rozvoj ocelářství, které tehdy vlastně prožívalo v podstatě revoluci. Tehdy byl vlastně vynalezen napřed Bessemerův, pak Thomasův konvertor, v podobné době byla vynalezena i Siemens Martinská pec. Čili tehdy vlastně vzniklo moderní ocelářství. A samozřejmě obrovská rozvoj výroby oceli zase podnítil obrovský rozvoj železáren, vysokých pecí, což zase vedlo k obrovské spotřebě koksu, obrovské potřebě uhlí, takže vznikaly nové doly na uhlí. Teď samozřejmě všechny ty továrny na vagony, na lokomotivy, všechny ty doly potřebovaly nové zařízení, takže to byl zase obrovský podnět pro rozvoj strojírenského průmyslu a tak dále. Čili to je prostě typický příklad toho, kdy vlastně investice do nových převratných technologií vlastně vytvářejí nové a nové investiční příležitosti pro rozvoj dalších a dalších odvětví v dalších a dalších ekonomických sektorech. Ovšem po nějaké době vždycky dojde k tomu, že se vlastně tady ty možnosti jakýmsi způsobem vyčerpají, kdy prostě už třeba ta železniční síť už je v zásadě vytvořena, kdy už těch vagónů a lokomotiv je celkem dostatek, takže už není potřeba je tak rychle navyšovat ten počet, kdy už není potřeba vlastně zakládat nové továrny, kdy ty doly a továrny už jsou vybaveny novým zařízením, které ještě mají několik let životnosti před sebou, takže není potřeba vyrábět tolik nových zařízení. A prostě dojde k tomu, že po nějaké době to množství těch příležitostí, kam by vlastně ty investice mohly směřovat, se sníží a v tu chvíli ta ekonomika začne mířit spíše do recese. Samozřejmě těch příkladů by se dalo uvést mnohem více, třeba by se dalo uvést příklad třeba elektrifikace, která zase způsobila třeba podnítila rozvoj třeba těžby hnědého uhlí, zakládání přehrad, a nebo třeba to, že když vlastně byly domácnosti napojeny na elektrický proud, tak to vlastně zase podnítilo obrovský rozvoj výroby třeba domácích spotřebičů, jako praček, luxů, radiových a televizních přijímačů a tak dále. Čili těch vlastně vln technologických bychom našli vlastně poměrně mnoho. Ale vlastně, co je tedy důležitý? Vlastně ta kapitalistická ekonomika vlastně velmi dobře funguje ve chvíli, kdy právě v té ekonomice
je dostatek těch investičních příležitostí, ale ve chvíli, kdy vlastně není kdy těch investičních příležitostí je méně, tak, jak jsem říkal, ta ekonomika vlastně zažívá problémy. A když vlastně Marx analyzoval vlastně problémy, nebo analyzoval to, jakým způsobem funguje kapitalistická ekonomika a jakým rozporům tam vlastně dochází, tak ten rozpor základní vlastně definoval jako rozpor mezi výrobou nadhodnoty a mezi možnostmi zhodnocování, možnostmi jakoby realizace té nadhodnoty. Jo, kdy prostě problém je v tom, že vlastně cílem kapitalistické výroby je maximalizovat zisk a akumulovat kapitál. Čili vlastně kapitalisté, čili vlastníci továren, bank, dolů a tak dále, tak vlastně usilují o to, aby ty zisky, které získávají, tak aby je co nejlépe investovali, aby je proměnili na investice, aby maximálním způsobem rozšířili tu výrobu a zvětšili ten zisk, aby následně mohli investovat ještě více a ještě více zvyšovat ten zisk a tak stále dokola. Čili tou motivací rozvoje výroby za kapitalismu je vlastně maximalizace toho zisku. A teď je právě problém v tom, že tenhle rozvoj může právě probíhat jenom tehdy, pokud v té ekonomice je dostatek těch investičních příležitostí, což není pořád. No, čili ve chvíli, kdy není možné akumulovat ten kapitál v dostatečné míře, tak vlastně celá ekonomika směřuje ke dnu. Vlastně tenhle ten rozpor svým způsobem vlastně popsal i také Keynes, i když vlastně vycházel z úplně jiné teorie a popisoval to z úplně jako jiného úhlu pohledu, tak vlastně v podstatě tentýž jev popsal jako rozpor vlastně mezi úsporami a investicemi, nebo vztahem mezi úsporami a investicemi. Kdy vlastně ten pojem úspory v tom Keynesovém slova smyslu si můžeme představit jako souhrn, jako všechny zisky, plus vlastně uspořenou část mest. Jo. A teď prostě ve chvíli, kdy kdy vlastně veškeré tyto úspory, které ta ekonomika generuje, je možno všechny ty úspory proinvestovat a přeměnit na investice, tak ta ekonomika vlastně bez problémů funguje. Ale ve chvíli, kdy ty úspory vlastně nemohou být všechny proinvestovány, tak dojde k tomu, že ta ekonomika že on poklesne, prostě jakoby ty objem investic, pokud je prostě nižší než objem těch úspor, které se generují za optimální při teda výrobě, která odpovídá vlastně optimálnímu využití výrobních kapacit, tak dojde k tomu, že vlastně poklesne výroba na takovou míru, aby se prostě vyrovnal objem úspora investic. Čili prostě ve chvíli, kdy ten objem investic je příliš nízký, tak to má vlastně za následek pokles výroby. No. Ovšem, aby to nebylo tak jednoduché, tak vlastně ta kapitalistická ekonomika má určité mechanismy, kterými je schopna vlastně tu krizi, tu kapitalistickou krizi z nadvýroby, jak říkáme, tak je schopna jí jakoby oddálit. A tím základním mechanismem je vlastně dluh. Pokud například stát si začne půjčovat peníze a začne utrácet, dejme tomu třeba na zbrojení, ale funguje to i tehdy, pokud stát prostě investuje do infrastruktury nebo pokud na dluh třeba financuje i sociální stát, tak ve chvíli, kdy ten stát se dostatečně rychle zadlužuje, tak on jakoby tou svojí spotřebou vlastně kompenzuje ten snížený objem těch investic. Jo, takže ve chvíli, kdy ten stát začne se zadlužovat a utrácet, tak ta ekonomika stále běží a stále může být v konjunktuře i přesto, že ten objem těch soukromých investic je třeba nižší. Jo. A stejně tak to funguje i pokud dojde k masivnějšímu zadlužování domácností. Pokud domácnosti se hodně zadlužují a hodně utrácejí, tak i když objem těch investic sám o sobě může být nižší, tak ale ta dodatečná spotřeba těch domácností vlastně jakoby nahrazuje ten snížený objem těch investic. A podobně také samozřejmě, když se zadlužují firmy a na dluh utrácejí, tak ten efekt je stejný. Čili
Nemusí to být úplně nutně tak, že by ta konjunktura a krize přesně sledovaly vlastně trajektorii vývoje těch technologií, ale prostě pokud dochází k dostatečně velkému zadlužování, tak ta hlubší příčina těch krizí zůstává jakoby zakrytá. A tady je zajímavé, že zhruba od 80. let vlastně došlo v ekonomice poměrně jako výrazným změnám, kdy na jednu stranu zhruba od této doby začaly nesmírně narůstat vlastně majetkové a příjmové rozdíly, kdy jednak začaly nesmírně narůstat zisky velkých firm, začaly narůstat rozdíly i mezi mzdami, čili prostě ty úspory bohatých lidí se v podstatě utrhly ze řetězu. V podstatě dalo by se říct, aspoň i podle Bellamyho Fostera a Freda McDuffa, že vlastně ten současný průmysl a i vlastně sektor služeb v podstatě nevytvářejí dostatek investičních příležitostí na to, aby vůbec bylo možné proinvestovat veškeré úspory, které ta ekonomika generuje. A to v podstatě, je to v podstatě trvalý stav. Což by samo o sobě vedlo k dlouhodobé vleklé krizi. Ovšem současně od těch 80. let dochází k obrovskému rozvoji finančního sektoru, kdy vlastně můžeme pozorovat neustálý nárůst celkového zadlužování. Jo, kdy narůstá jak zadlužování států, tak zadlužování domácností a stejně taky zadlužování firem. A díky tomu obrovskému zadlužování, které vlastně neustále probíhá zhruba od těch 80. let v té masivní míře, tak v podstatě umožňuje té ekonomice, aby nadále rostla. A teďka vlastně dochází k tomu, že teda ta ekonomika funguje bez zjevných problémů a teprve ve chvíli, kdy se nějakým způsobem zadrhne ten koloběh toho zadlužování, kdy se prostě z nějakého důvodu státy nebo domácnosti přestanou zadlužovat tak rychle, jako se zadlužovali doposud, tak v tu chvíli se projeví ta krize, v tu chvíli vlastně vypukne ta krize. Čili ta ekonomika je dneska v podstatě permanentně závislá na neustálé akumulaci dluhu, na neustálém zadlužování. V okamžiku, kdy se to tempo zadlužování přibrzdí, tak vznikne problém. Tady je ovšem důležité rozlišit, když vlastně neoliberálové mluví o finanční krizi, tak často říkají, že dluh, že vlastně příčinou té krize je dluh, že prostě státy byly nezodpovědné, příliš se zadlužovaly a to je vlastně příčinou toho, proč ta ekonomika je v krizi. Ovšem to je vlastně velice mělké vysvětlení. My vlastně naopak vidíme, že ono je to vlastně obráceně. Ta krize nevypukne ve chvíli, kdy se ta ekonomika, nebo kdy se ty státy zadlužují, ale naopak ve chvíli, kdy se přestanou zadlužovat. A jako zároveň je zřejmé, že prostě kdyby se ty státy nezadlužovaly, no tak tím spíš se prostě projeví ta hlubší příčina té krize. Jo, že tady v podstatě ta skutečná příčina krize, která vlastně spočívá v tom, že ty zisky a třeba i platy vysokých manažerů jsou příliš velké na to, aby je vůbec bylo možné proinvestovat, tak tady ta příčina je jakoby zakrytá tím zadlužováním, jo? Kdy tady ty nadbytečné úspory, nadbytečné zisky se jakoby recyklují do té ekonomiky skrze ten dluh, skrze zadlužování státu a skrze zadlužování domácností. No, čili to je vlastně jako ta základní věc a to je v podstatě základní příčina krize, tu jsem teda popsal, ta vlastně leží jakoby hlouběji v té reálné ekonomice, ale je jakoby zakrytá tím procesem financializace, tím procesem zadlužování. Teď jenom vlastně, když bychom chtěli hypoteticky, protože nabízí se otázka, jak vlastně tu ekonomickou krizi řešit, v principu. A ono je to vlastně velice jednoduché. Prostě pokud příčinou té ekonomické krize jsou příliš velké zisky a příliš velké příjmy bohatých lidí, které prostě jsou příliš velké na to, aby je vůbec bylo možné proinvestovat, no tak řešením té krize je jednoduše prostě odejmout minimálně velkou část těchto příjmů těm bohatým lidem a využít je na nějaké společensky prospěšné
investice. Čili to je vlastně věc, která by sama o sobě vlastně vyřešila ten hlavní rozpor kapitalismu. Ovšem zároveň je jasné, že prostě odejmout zisky a odejmout ty obrovské prostě příjmy bohatých lidí, to je prostě věc, která je politicky v současné době takřka neprosaditelná a prostě toto řešení bude vyžadovat enormní tlak zdola. Ináč prostě ty bohatí lidi samozřejmě se budou se tomuto řešení vždycky bránit a my, aby jsme vlastně tu ekonomickou krizi vyřešili, tak musíme prostě vyvinout takový politický tlak, abychom zlomili jejich odpor a mohli jsme vlastně toto zcela rozumné řešení krize vlastně uskutečnit. Čili to by byl konec toho mýho příspěvku. Děkuji. Děkuji Víťovi za zaujímavý příspěvok. Teraz by som dal slovo Ilone Švihlíkovej. Dobrý den, já děkuji Víťovi, protože tím pádem mi vzal tu vznik krize 2008, protože to řekl moc dobře a jasně. Takže já bych se věnovala asi tomu, co bylo po velké recesi, jak tomu dneska říkáme, a jak vypadá ta současnost. Asi takový tři bloky. To znamená reakce na velkou recesi v hospodářské politice, co se dělo v ekonomické teorii, tam bude docela rozdíl, a jak to vypadá dneska, to znamená, jak ten stav změnil, zhoršil, zlepšil, v čem. Tak, to, že ta finanční krize roku 2008 není něco úplně běžného, se ukázalo poměrně rychle, proto se taky objevil ten pojem velká recese, deprese byla už obsazená, a recese vlastně se začala používat i proto, že v tom roce 2008 a později vlády už měly k dispozici určité nástroje, jakými tu zásadní ekonomickou poruchu zmírnit. Nebo vyřešit, ale zmírnit. To, že ty nástroje měly k dispozici, neznamená nutně, že je taky všechny použili ovšem. Když se podíváme na reakci těch, řekněme, vyspělých zemí, já teďkom vynechám takový ty geopolitické věci, to znamená, vynechám vznik BRICS, vynechám tlak na americký dolar a alternativy, které se diskutovaly, to pak případně k diskuzi, jo, že to bych mluvila zbytečně dlouho a bylo by to rozplyzlý. Takže když se podíváme na ty reakce po tom roce 2008, tak vidíme teda jednak oživení G20, to znamená přiznání toho, že v rámci pouze vyspělých zemí je to těžko řešitelné, a jenom bych ještě možná zdůraznila jednu věc. Ta velká recese je signifikantní tím, že vypukla ve Spojených státech, jo? To je strašně důležitý. Poruchy tohohle typu, ty velký zásadní, vždycky vznikají v té zásadní zemi toho systému, což jsou tady USA, jo? Že to má velký význam. Tak, jaké se nabízely reakce? Jako logicky by asi bylo podívat se prostě na keynesiánskou politiku, to znamená nastavit nějakou fiskální expanzi a podobně. Problém je v tom, že tenhle ten přístup jako moc nebudoval, asi z několika důvodů. Ten první byl, že pořád z té době, takže 2009-2010, dejme tomu, jsme v období, kdy ten neoliberální přístup je otřesený, leč stále dominující, což do značné míry platí pořád. Když to otřesení, ta míra je trošku větší, ale zase jako není úplně taková, aby byla nahrazená jiným typem hospodářské politiky. A řekněme, že ta expanze se projevuje hlavně v USA, ku podivu, zatímco v rámci Evropské unie velmi rychle se to kormidlo obrací úplně opačným směrem, to znamená na tu restrikci. To jsou ty škrty, jo? To je ta politika austerity, kde se vlastně škrtá, až se mají proškrtat, já nevím k čemu. U nás tohle to praktikoval vlastně Kalousek, že jo, velmi intenzivně, si vzpomeneme na tu, my jsme vlastně měli dvojitou recesi, to je taková poměrně netypická věc i v tom roce 2012-2013. Tak, tahle ta politika těch škrtů byla do značné míry dána i tím, co tady velmi dobře řekl Vítě, to znamená tím, že ty státy už si z minula nesly dluhové břemeno, nesou si ho samozřejmě stále, a tím pádem politicky, nebo chcete-li ideologicky, do značné míry tenhle ten nástroj, jak budu povídat dál, tak byl efektivní, nebyl použit, nebo respektive nebyl použit v té míře, v jaké by byl býval použit být mohl.
To znamená, ta fiskální politika, politika vlády šla úplně tím opačným směrem. Tím pádem ta celá tíže toho dostat tu ekonomiku nějak z těch problémů se musela objevit na té politice zbylý, to znamená na té monetární, to znamená na politice centrálních bank. A to je něco, co jsme viděli a respektive vidíme ještě velmi, velmi dlouhou dobu. Ten nejčastější projev se týkal toho takzvaného kvantitativního uvolňování, už tady nebudu líčit, ale jde zkrátka o to, že ta centrální banka provádí velmi velké nákupy dluhopisů, velmi dlouhou dobu, často stanoví ty úrokové sazby na nulu, anebo jde do záporu. Záporní úrokové sazby začaly být poměrně normální věc v řadě vyspělých zemí. A tímhletím způsobem se snaží oživit taky to, co tady Vítěz dobře teoreticky řekl, to znamená, snaží se oživit ten úvěrový tok, to znamená ten investiční tok. Můžeme říct, že se tomu potom ještě dostanu, že tohle se takovou věru moc nepovedlo, protože samozřejmě, že ty investice jsou mnohem víc závislí na poptávce a očekávání do budoucnosti, než na úrokový míře. Že? Ta vazba na tu úrokovou míru není zdaleka tak silná, ani když je ta úroková míra záporná. Takže tu politiku toho kvantitativního uvolňování prováděly nebo provádějí všechny možné země, velmi silně Spojené státy, ale i Velká Británie. Víte, že Evropská unie, respektive eurozóna přesněji, ji dělá do dneška, očekávaný konec v září, ale není jasný nebo není jistý. Japonsko taky jo, takže takový ty hlavní centra těch vyspělých zemí, to vlastně všechny si tím buď prošly, anebo stále ještě prochází. Do značné míry to ukazuje určitou, řekla, extremizaci, to jako nemyslím nutně ve zlým, jo, ale prostě chci tím říct, že ta monetární politika nasadila nějakou povahu, která pro ní není úplně běžná, dělá ji dlouho a minimálně v některých zemích bude velký problém z té politiky odejít a nastavit něco, co bychom nazvali normálním zhruba, nebo kvazi normálním, jo, asi tak. To znamená, ta velká tíže je na té monetární politice, zatímco ta fiskální, tam se šlo, i když zase různou měrou v různých zemích, ale když se budu držet eurozóny, tak velmi silně po té politice škrtů, což samozřejmě víme, že prohloubilo teda velmi silně problémy v řadě zemí, nejenom to jižní křídlo, no to bylo třeba i Finsko a další. Takže velká asymetrie a zároveň teda nepoučení z Keynese, to neznamená, že oni ho neznají. To znamená, že ho z nějakých důvodů nechtějí nebo nemohou aplikovat, anebo obojí. Jak to vypadá v ekonomické teorii a pak se podíváme na ten dnešek. Takže tohle by byla zhruba ta situace, řekněme, po tom roce 2000. Osm s tím, že to oživení bylo dlouho velmi slabé. Kdybyste četli ekonomický tisk, tak tam pořád bylo křehké oživení. Jsem četla asi 5 let, bylo křehké oživení. Teď je ta konjunktura trochu silnější, ono je to dáno i tím, že ta konjunktura je globálně synchronizovaná, což se málo kdy povede. Nicméně velmi dlouho teda to oživení bylo velmi slabé a to i za situace téhleté extrémní měnové politiky. Nicméně, co je trošku víc potěšující než ta hospodářská politika v praxi, je ekonomická teorie. Tam došlo totiž jako docela k zásadním změnám velikým. Jsou to témata, o kterých se mluví víc než dřív a která zatím se jako úplně neprosadila v té politice, tam je vždycky zpoždění samozřejmě. Ale minimálně prostě už to, že začíná jakoby atakovat takový ty noviny, jako je Financial Times a podobně, tak to znamená, že se začínají prostě nějak prorážet do toho veřejného povědomí. Tak, těch změn je hrozně moc, takže já se omezím takový jako 2-3 základní. První je otázka peněz, to jste si možná všimli. Od roku 2008 se naplno rozbíhá diskuze o penězích, co to jsou peníze, jak vznikají, respektive to víme, vznikají, jak by měly vznikat peníze a jakou roli v tom mají hrát centrální banky. To je strašně důležitá věc a jeden z dopadů téhleté nejen teoretické diskuze vidíme ve Švýcarsku. Švýcaři půjdou k referendu někdy v polovině června, mám pocit, a budou hlasovat o systému, kterým říkáme Vollgeld, němčiny, abych to přeložila asi jako plnohodnotné peníze. To je vlastně systém, ono to neprojde jako jo, upřímně, ale už jenom to, že se o tom bude hlasovat a bude se o tom mluvit, je dobře. Je to návrh, který vlastně říká, že by peníze měly být tvořeny pouze centrální bankou. To znamená, ruší to, co je dneska běžný pro peněžní zásobu, to znamená vznik úvěrovou emisí.
To je hrozně zásadní věc, říkám, neprojde to určitě, a Švýcarsku už vůbec ne. Ale už to, že se o tom prostě mluví, něco znamená, že prostě už tam máte nějaký pohyb v tom přemýšlení o tom, co mají dělat centrální banky, co by neměly dělat a teda a teda. Těch návrhů k penězům je víc, potom možná k diskuzi, abych tady zase s tím jako vás nepřetěžovala, na to brání šlo takhle pálí, ale tam se prostě řečeno lidově dějou věci. K těm centrálním bankám ještě jedna malá poznámka. I ty neuspokojivé ekonomické výsledky, teď tím nemyslím jenom růst HDP, ale i to, jakým způsobem se vyvíjí mzdy a jakým způsobem ta inflace nereaguje tak silně na vývoj mest jako dřív, tak zjišťujete, že centrální banky začínají přiznávat, že ta jejich politika má sekundární důležitost. To je veliká změna. To znamená, když se podíváte na Mario Draghiho, guvernéra Evropské centrální banky, tak vám teď téměř na každé tiskové konferenci bude říkat, že ano, monetární politika je taková maková, ale že je potřeba mít ten fiskální příspěvek. Jo? To znamená, že je vidět, že bez té politiky vlády, jejich výdajů, struktury daní a tak dále, je návrat k nějaký trvalý konjunktuře prostě extrémně obtížný, ne-li nemožnej, což je jako docela dost velká změna, kterou bych vyzdvihla. To znamená uvědomění si toho, že ta monetární politika nemá ani nebude mít prostě takový účinek, jako má ta politika vlády, ergo jako jsou některé ty nástroje, které už popsal Keynes v těch 30. letech. Tak, a z té teorie vemu ještě dvě věci. V roce 2012 právě v reakci na tu politiku škrtů byl udělaný velký výzkum, který zkoumal to, o čem tady hovořil Vítě, a to znamená ten multiplikátor, fiskální multiplikátor. Neboli to, jakými způsoby, když ta vláda sníží výdaje, zvýší výdaje, co to s tou ekonomikou udělá. No a v tom neoliberálním paradigmatu máte obecně za to, že vláda škodí, že jo, nějak univerzálně, a že když ta vláda škrtá, viz Řecko, viz Itálie, jako můžeme pokračovat, takže ten dopad na tu celkovou ekonomickou situaci bude malý. Odborně řečeno, ten multiplikátor podle nich bude menší než jedna. No, akorát, že teda podle toho, co jsme udělali potom v roce 2012, ten větší výzkum, tak se jednoznačně ukázalo, že ne, že ten multiplikátor není menší než jedna, ale že je podstatně větší než jedna a že je velmi často i podstatně větší než dvě. Jo, to znamená, že když škrtnete výdaje o 50, tak ta ekonomika se vám propadne o 100, o 150 klidně, jo. To znamená, že ten multiplikační efekt má význam. Tenhle ten výzkum se nicméně jako neprojevil nijak významně do tvorby hospodářské politiky a rozhodně ne v rámci Evropské unie teda. A řekněme, že jakoby bublá někde, ale prostě není plně projevený z tohohle hlediska. Tak, a třetí věc teoretická, to je taky docela zajímavý, je revize postojů Mezinárodního měnového fondu, který byl vlastně do značné míry nositelem té neoliberální doktríny a pomáhal ji šířit pomocí hromady nástrojů, které má k dispozici. V těch posledních asi 5 letech přišel s řadou stanovisek nebo studií, které jsou, řekl bych, v zásadním rozporu s tím, co říkal předtím. Ne, že by si to zase nějak úplně jo podepsalo na té politice MMF, částečně jo, není, jako jo, je tam určitý posun, ale malej. Ale každopádně teoreticky jsou to věci, vlastně by jakoby anuloval sám sebe z doby před 30 lety, jo. To znamená, je tam třeba ta otázka toho, jakým způsobem se distribuce příjmu odráží na růstu. Takový jako základní věci, že prostě když máte velmi nerovnou distribuci, tak vám to zpomalí ekonomický růst, protože ty bohaté skupiny vám budou spořit, to znamená, ty výdaje vám stáhnou z té ekonomiky, což tady říkal Vítě, a ty malé skupiny to neutáhnou, že jo? Nebo to utahujou dluhem, což není úplně strategie ideální z tohohle hlediska. To znamená, tady tohle to máme, ale ten projev v té hospodářské politice je prozatím poměrně malý, neřekl bych žádný. Asi nejviditelnější změna MMF je u případu Řecka. Tam je opravdu obrovský posun, protože MMF už 2 roky tlačí Německo na to, aby ten dluh z velké části odpustilo s tím, že prostě je nesplatitelný, což samozřejmě je. A takže tam ten posun určitý jakoby nastal, jo? Ale říkám, jako není to žádná revoluce, to rozhodně ne, ale zase nemůžeme říct, že ta reakce je nula. Tak, jak vypadá ta současná situace?
Tak, na první pohled, to je zase takový to na tou hladinu, říkal Vítě, ta situace vypadá pěkně, to znamená, že v současné době všechny ty hlavní ekonomické centra zažívají konjunkturu, to znamená, jsme v té ojedinělé, šťastné fázi globální synchronizované konjunktury. Problém je vždycky, co je zatím, protože ono je samozřejmě velmi lehký jako dívat se na ty čísla kvartálu, to je pěkný, ale o té dlouhodobé struktuře vám to zas tak moc neřekne. Tak, kde je zakopaný ten pes, nebo co se prostě nepodařilo vyřešit? Ono se de facto z těch zásadních problémů toho moc vyřešit právě nepodařilo. No. Ono to tam pořád je. První věc je samozřejmě ten dluh. Když se podíváte na ty aktuální čísla globálního dluhu, tak zjistíte, že šel nahoru. To znamená, že ty nízké úrokové sazby, někde i záporný, nebyly využívány na splácení toho dluhu, respektive pouze v některých sektorech a zemích, ale naopak na kumulaci dalších a dalších dluhů. Zase liší se to podle zemí a podle sektorů. Ne nutně vždy veřejný dluh, ale velmi silně soukromý a samozřejmě jak u korporací, tak u finančních korporací vidíme nárůst. Zajímavý trend je velmi silný dluhový nárůst u Číny. Jo, tam je to poměrně významný. Nicméně, rozhodně nemůžeme říct, že bychom byli v situaci, kdy se to dluhové břemeno nějakým způsobem umořuje. Ne. Spíš se prostě děje to, že je lehčí jakoby brát ten dluh na sebe a je lehčí ho obsluhovat, jo? Protože ty úrokové míry jsou nízký, to znamená, že i ty výnosy z obligací, z vládních dluhopisů třeba, jsou taky relativně nižší a tím pádem je snazší obsloužit ten dluh, anebo si minimálně třeba jako Itálie udělala, posunout prostě na nějakých 7 let, aby měli chvíli klid, jo? To znamená využít to tímhle způsobem, ale rozhodně prostě nemůžeme říct, že by byl vyřešen problém toho dluhového břemena. Naopak, ten dluh se zvýšil celkově globálně naprosto jednoznačně a přetrvává ten postoj toho rolování, to znamená, že ten dluh se vlastně valí neustále před sebou. Je otázka, jestli vůbec ty současné míry růstu umožňují ten dluh umořit, já si myslím, že ne. Je to prostě vůbec možný není, že se jenom jakoby zjednodušuje ta obsluha toho dluhu. Tak, že to je první trend, který jakoby teda neukazuje úplně na něco pozitivního. Druhý trend je, když se podíváme na ten trh práce, protože jedním z těch základních příčin krize je samozřejmě to, jak se rozděluje ta hodnota mezi práce a kapitál. To znamená to, co jde tak říkajíc na mzdy a to, co jde na dejme tomu zisky, on to už taky bývá ještě něco jiného, ale prostě jakým způsobem se rozděluje mezi práce a kapitál ta hodnota, že? No a když se na tohle to podíváme, tak zjistíme, že v řadě vyspělých zemí tady nedošlo k zásadní pozitivní změně. Co je zajímavé? Zajímavé je, že v mnoha zemích, já mám zase ty USA, jo, jako ten předvoj, vidíme, že ta nezaměstnanost šla opravdu významně dolů a dokonce překonala z hlediska jako ty níže, i ta čísla před krizí, to znamená, ten trh práce je vnímán v USA z toho hlediska pozitivně. Já bych jenom zmínila, že americký Fed má mnohem širší mandát, než má třeba naše ČNB, nebo Evropská centrální banka, zvaná povinně ze svého mandátu podrobně analyzuje trh práce v USA. No, ale co se moc neděje, je nárůst mezd. To znamená, i když ten trh práce vypadá opticky na první pohled dobře, z hlediska nezaměstnanosti, tak se to nepřelívá do vyšších mezd, třeba jako u nás, jo, u nás se to takom přelívá poměrně slušnou dynamikou a je to dáno i tím nárůstem té minimální mzdy, že. No, ale vůbec já tomu tak není. A teď to vám samozřejmě způsobuje hromady problémů i v té monetární politice, jo, protože já tady nechci otravovat s teoriem, ale takový to základní, čím se řídí centrální bankéři, je Philipsova křivka, ta prostě předpokládá, že když máte nižší nezaměstnanost, budete mít vyšší inflaci a podle toho prostě můžete tak nějak ovlivňovat svůj inflační cíl. No a teď, když tohleto spojení vám neexistuje nebo je hrozně slabý, tak ta měnová politika je dost na vodě, což přiznávají sami ty centrální bankéři, včetně toho Draghiho z eurozóny. To znamená, že neustále na těch vyspělých zemích vidíme to, že i když ten trh práce je napjat, tak se to neprojevuje na vyšší mzdy. Proč? No pravděpodobně ten důvod je, že ten trh práce se strašně změnil.
To znamená, že se vyznačuje řadou nedobrovolných částečných úvazků, že se vyznačuje celkově tím, čemu říkáme prostě prekarizace práce, takový ty různý, že jo, částeční, prostě, nebo má to takový ty, že vás zavolají nebo nezavolají, jo, prostě podle toho, jak se to bude zrovna hodit nebo nebude hodit. Jo. To znamená, že tady samozřejmě tyhle ty charakteristiky, včetně nedobrovolných částečných úvazků, vám nutně vykonávají pořád ten permanentní tlak na ty mzdy. Jo? To znamená, ten jejich nárůst je z tohohle hlediska velmi slabý, což ale znamená, zase, když se podíváme na to oživení jiným okem. Ono je to hrozně svůdný, jako dívat se na oživení ekonomiky, jako je to super a bombává to za sebou, že jo. A jestli to potom rozkrájíte podle toho, který skupiny z toho něco mají a který nemají, a dostaneme to podle těch Spojených států, tak zjistíte, že prostě většina toho ekonomického růstu pomáhá těm horním skupinám, to znamená tomu hornímu decilu, nebo spíš tomu hornímu 1%, a že vlastně ten zbytek z toho nemá nic, nebo prostě tak málo, že to ani nemá poznat. Znamená, že i ten růst samozřejmě není to, že jako všichni rostou stejně, že je to prostě nějaký zdeformovaný průměr v tomhle ohledu. Takže tady vidíme další problém, který teď říkáme překrytý do značné míry zase teda tou velmi uvolněnou měnovou politikou, která má teda ten dluhový charakter, ale nic zásadního mezi rozdělováním kapitálu a práce se rozhodně nestalo a stejně tak ani ne na podobách toho trhu práce. Jako nemluvím o zemích střední a východní Evropy, jo? U nás to je trošku specifická situace, ale rozhodně ne teda v těchto zemích. A poslední, co bych zmínila, je trend, který považuji teda za tak zásadní, že vlastně je mu věnována ta poslední knížka. A to je otázka renty, nebo jsme dobývání renty. Ten současný kapitalismus, já vám problém tomu říkám kapitalismus, ta současná fáze toho socioekonomického systému totiž není ani tak moc dominovaná, no mzdama už vůbec ne, ale už ani tím ziskem moc ne. A ona je spíš dominovaná právě rentou. No. Ta renta začíná tvořit velmi významnou část toho společenského přebytku. A to jako není úplně dobře. Respektive je to hodně špatně. Renta je patologie, je to patologický, prostě jaký ekonomická kategorie. A ji známe třeba v souvislosti, že pozemková renta, no dobře, ale taky, nebo s ropou, že jo, ropná renta. Ale pokud se vám prostě začíná dominovat renta, znamená nezasloužený, nevydělaný příjem, tak vám to vytváří obrovský deformace, který vám přispívají k nerovnosti a vysvětlují vám i dobře neúčinnost hospodářské politiky a na růst dluhu. Renta obecně znamená, že je mnohem lepší něco mít, to znamená mít nějaký vlastnický práva, než něco vyrábět nebo vytvářet. Protože ten zisk z té produkce bude mnohem nižší než výnos z toho vlastnictví. Jo? A to může být nějaký privilegium, může to být patentový právo, může být různý podoby. Jo? To renta se dá dneska dobývat mnoha různými způsoby. Ale to, že začíná v tom systému dominovat, to je podle mě jako jednoznačný znak jako toho, že ten systém se posouvá do těch patologický roviny. Poslední, co bych tomu řekla, já se ráda dívám na Davos, Světový ekonomický fórum, než by se mi vždycky líbilo, co se tam říká, ale ten Davos je dobrý v tom, že se vám tam celý to 1% sjede, když tam máte všechny pohromadě dobře. A velmi dobře tam bývají nastavený témata. To znamená, že vy tam velmi dobře vidíte, o čem se diskutuje, co prostě je téma, který jako chtějí takzvaně řešit, nebo prostě mají pocit, že je problém a tak dále. A letos tam jedno z těch témat, který tam jako vyzněly velice silně, bylo téma rentierský kapitalismus. Jo, a byl to celý panel, který se právě věnoval tyhle otázce renty. Takže z tohohle hlediska si myslím, že to je právě jedno z těch asi nejdůležitějších témat vůbec. Takže když to shrnu, tak, reakce v hospodářské politice na velkou recesi. Fiskální strana velmi slabá, až naopak restriktivní, monetární extrémní, ale ne moc účinná, respektive velmi omezeně účinná. V teorii dobrý, tam to kvasí, tam se děje spousta zajímavých věcí, které ale se neprojevují, aspoň zatím v té hospodářské politice. A ten současný stav je takovej jako slunečno, ale ve stínu to nevypadá úplně tak dobře. Díky. A teraz je priestor na otázky, tak to má nějakou prvou otázku. Nech se páči. Mě v obou těch příspěvcích, jakkoliv je oceňuji, trochu chybělo zaměření na otázku mezinárodního obchodu.
Tak se si zeptali, jestli je to tím, že už není tak aktuální, jako bylo třeba koncem 90. let, kdy to bylo velmi silné téma, že se říkal make love, not trade. Takže jestli ta otázka ekonomické globalizace mezinárodního obchodu dneska už není tak stěžení, jako byla před nějakým 18, 20 lety. No, jako kdybych či měla zahrnout všechno, tak tady budu mluvit je hodiny a to by tady otrávalo úplně každýho. Ne, tak i ten mezinárodní obchod je zajímavý asi tak ve dvou, třech aspektech. První z nich je, že ten rok 2008 nám přerušuje takovou pěknou vazbu, to znamená v těch posledních 30 letech do té velké recese se ten mezinárodní obchod vyvíjel, asi že byl, když bylo dobře, tak rostl dvakrát až třikrát rychleji než světový HDP. A byla zhruba tahle vazba. Co to znamená? Znamená to, že čím dál víc toho, co se vyrobí, prochází mezinárodním obchodem. Znamená, že je to vyrobený přímo na to, aby to šlo do mezinárodního obchodu. Není to určený na domácí trh, ale je to určený pro ten mezinárodní výrobní řetězec, nebo prostě pro zahraniční prodej, spíš pro ten řetězec. Tenhle ten vzorec se nám rozpadá a prozatím žádný novej nemáme. To znamená, nevíme do značné míry. Jo? Ten vývoj je velmi neukotvený v tomhle tom. Každý ten rok je vlastně jiný. A velmi špatně se v tom hledá prostě něco. Tak to je první věc. To se taky objevují ty různý návrhy, třeba jestli globalizace už nedosáhla svého maxima a podobně. Jo? Že prostě už jakoby je za zenitem a teď už to půjde dolů. To je názor, se tady se setkáte poměrně často. No, něco na to může být, upřímně řečeno, hlavně proto, že se začíná měnit ta produkce, což je ten druhý bod. Ono je to zatím je hodně slabý, jako není to prostě nějaký velký trend, ale přece jenom něco to je. Říkáme tomu reshoring, znamená to, že určité typy produkce přecházejí na automatizaci, to znamená, že se z oblastí, typicky ta jihovýchodní Asie, jo, přesouvají zpátky do matky, to znamená třeba do USA, a tam se najíždí na plně automatizovanou výrobu. Ale není to zatím jako nic velkého, ale prostě vidíme tam ten posun, je to divný, protože celý desetiletí to šlo obráceně, že jo. To je něco, o čem sní Trump, akorát teda jako to neprobíhá jeho zásluhou, ale z hlediska teda automatizace a tyhle věcí. No a třetí věc je, ty vzorce toho mezinárodního obchodu se vám samozřejmě taky mění kvůli tomu, že se začínají nadměrně užívat sankce. Jo, to znamená, to užití sankcí je velmi silný. Narušuje vám ty, prostě to rozdělování a ty vůbec ty vazby mezi těma obchodníma centrama a čím dál víc to prostě vypadá na vytváření bloků. No, už jsem před časem napsala článek na válka bloků, prostě jo, to znamená, máte tam jakoby už ne globální, ten multilaterální obchodní systém je v troskách. A upřímně, my byli bez Trumpa teda, jo, on to spíš urychluje, než by to způsobil, ale každopádně je v troskách a spíše začínají se bojovat ty blokový prostě uspořádání, což vám samozřejmě narušuje ten globální obchod. A největší problém je, že se vám do toho začínají cpát extrateritoriální sankce. To je taková oblíbená hračka USA. Extrateritoriální sankce znamenají, že uvalujete restrikce nebo prostě sankce i na aktéry mimo vašeho území. Jo. To znamená, že třeba, já nevím, byste trestali francouzské firmy za to, že se podílí na stavbě Nord Stream 2. Jo, ta extrateritoriální sankce. To je něco, co je podle mě teda mimo mezinárodní právo, absolutně, což Spojené státy samozřejmě nezajímá, ale to, že se to začíná používat čím dál víc, vám vlastně vytváří obrovskou nejistotu v obchodě i v investicích a pomáhá to rozbití těch vzorců, který jsme znali. Jo, a já si myslím, že asi nejpravděpodobnější je zesilování toho reshoringu, ne dramaticky v posledních letech, ale prostě je, a spíš blokový spořádání. To znamená, že spíše budou mezi sebou investičně, obchodně, asi i finančně víc kooperovat bloky. Jo? Než by to prostě ten multilaterální svět, ten si myslím, jako, že je do značné míry ze hry. No, spíš to vidím na to blokové uspořádání. Se všema rizikama, který to má teda. Trump nezničí naftu teda. Jo, já si nemyslím, jestli ji zničí, já to nevím, jestli ji zničí nebo ji nezničí. Jo? Každopádně jako on si může vymoct určitý změny v tom, který vlastně zase povedou k tomu, co on chce, to znamená návrat průmyslové výroby do USA, že jo. Což by poškodilo Mexiko i Kanadu z tohohle hlediska. On chce zmínit ty vzorce té výroby a samozřejmě, když to udělá on, tak je to strašně silná reakce, na který ostatní musí nějakým způsobem reagovat, že jo. Třeba tím, že zkrátí ty řetězce, že máte moc dlouhý, tak strašně riskujete. No, to znamená, čím když se zkrátíte, využijete automatizaci, tak je pravděpodobný, že to riziko zmenšíte a
samozřejmě to může mít i další přínosy, prostě budete to mít víc pod kontrolou, přidanou hodnotu, co já vím, jo? To chce třeba udělat Čína, samozřejmě tyhle věci. Ale myslím si, že prostě ten multilaterální řád, tak jak je, tak ten opravdu jako s tím to vypadá, že už je jednou nohou v hrobě minimálně. Další otázky? Nikto? Nemá žádné otázky? Sam mě musí potom já začať pýtať, a to nechcete. Dobre, tak teda môžem ja sa opýtať. Tak mňa zaujal ten tá renta, a teda by ma tam zaujímalo teda, že či si naozaj myslíte, že to je tak kľúčový jav, ktorý teda podľa vás teda vedieť nejaké nové kvalite, teda že či keď odmietate hovoriť o tom, že žijeme v nejakom kapitalizme, že teda, že či predikujete, že nám tu vzniká nejaká nová forma triednej spoločnosti. Já nevím, jestli tři dní, ale prostě jako já mám větší problém, já mám prostě problém, no to určitě ne, ale já mám prostě problém, tomu říká kapitalismus, jo, čím dál víc, protože kapitalismus prostě má určitý znaky. A já si myslím, to máme teď v té nové knížce, co jsme napsali s kolegou Tejklem, Kapitalismus, socialismus a budoucnost, že ty znaky jsou čím dál méně splněný, jo. Jedním z těch znaků je to, co říkal Vítě, to znamená, že je tam ten kapitálový zhodnocovací mechanismus neboli zisk, je tam ta akumulace kapitálu a je tam samozřejmě ta investiční aktivita, že jo. Jo. Problém je v tom, že ve chvíli, kdy máte situaci, kdy výnosy z vlastnění něčeho vysoce převyšují výnosy z výroby něčeho, tak samozřejmě ta motivace dobývat tu rentu je velká. Ona byla vždycky, Marx to psal taky, že jako kapitalisté by nejradši chtěli dobývat rentu, to je jasný, ale je otázka té míry a do jaký jim to ten systém umožňuje. Jo? A já si myslím, že jim to umožňuje čím dál víc. Jednak jsou to monopolní renty, ty vám samozřejmě posilují, protože se vám ta ekonomika koncentruje. Když se podíváte na ten globální trh, tak zjistíte, že v řadě sektorů tam máte dvě, tři velké firmy. To znamená, ten trh se oligopolizuje, monopolizuje. To znamená, nabízí vám možnosti na dobývání renty úplně krásný, teda monopolní v tomhle případě. A zároveň asi od těch 70. 80. let se vám nabízí další možnosti, jak tu rentu dobývat. Jo? A je jich čím dál víc, týká se to hlavně teda napojení na veřejné statky a na vůbec jakoby na ten veřejný penězovod. Jo, tam je jako neskonale mnoho možností. My si vzpomeneme na třeba, když byla snaha privatizovat penzijní systém, že jo? Tak to je jeden příklad krásný. Nebo když se uvažovalo o tom, že by se zrušili úřady práce a dělali to soukromí agentury pracovní. To je další nádherný příklad dobývání renty, kdy ten stát se vzdává toho, co dělá, předává to soukromému sektoru. Jako jo. Ale je toho mnohem víc, jo. Prostě všechny takový ty parazitický přípojky, jo. Když třeba máte, já nevím, chcete rozhodovat o nějaký zakázce na, dejme tomu, ministerstvu obrany, jsou velký prachy, jo, a vy si na to radši najmete externí právní společnosti, místo abyste to vyřešili v rámci toho ministerstva, jo. Tak to znamená, že buď to ministerstvo nefunguje dobře, je neschopný, ale prostě chcete část těch peněz ulejt někomu externě, abyste mu zaplatili za něco dalšího. A takhle to funguje v obrovském měřítku, nejenom u nás. A stejně tak komplikovaná legislativa. Jo, čím ta legislativa je komplikovanější, ty daňový zákoníky mají třeba tisíce stran, jo, tak tím samozřejmě je nemožnější se v tom vyznat, ale jenom prostě ta velká firma si může dovolit zaplatit nějakou speciální právní společnost, která i tam najde tu kličku, aby ty daně platit nemusela. Takže tenhle ten fenomén dobývání renty je podle mého názoru, a teda nejen podle mého, extrémně silný. On se samozřejmě projevuje různými parazitováním na různých dotacích a tak dále. A naopak ten ziskový prvek je čím dál slabší. Na čem to vidíme? Ono je to hezky vidět na tom odměňování třeba manažerů a pracovníků. Jo, za sebe mu ty Spojený státy, tam je to vždycky vidět první. Když se podíváte na údaje Mezinárodní organizace práce, jak tam zjistíte, že ty vrcholní manažeři vydělávají třeba 500krát víc než ten průměrný pracovník. No to nemá s produktivitou co dělat samozřejmě, jo. To znamená, to, že vydělává 500krát víc, to už není mzda, to je renta. To je prostě nezasloužený příjem, který slouží, nebo který je spojen s dobytím určitý pozice, ale ne s tím výkonem. Že s výkonem nemá už co dělat, jo? Tak to je typická prostě renta. No a ono se tím dá vysvětlit, tou rentou se dá vysvětlit i další věc, a to je ta nerovnost. Jo? Když se podíváte zase, tak to jsem nezmínila, ale teď se to hodí, tak to řeknu. Potom v roce 2008 se aspoň v teorii věnuje větší pozornost nerovnosti.
A zase dokonce i do kověku MMF a tak, kdyby to člověk nečekal. A je to pár let, kdy OECD vydala takovou jako spornou analýzu, ale vydala, která říká, že nerovnost dneska je na úrovni roku 1820. Jo, což samozřejmě se pak čisto měří tyhle ty věci a to, a řekněme prostě, že tam je nějaký jakoby srovnání zajímavý a že minimálně od téhle organizace jsme to asi úplně nečekali, kdyby to řekl Oxfam, tak nás to nepřekvapí, ale od OECD je to určitě jako docela zajímavá věc. Ta míra té nerovnosti, že jo. A to vám dobře koresponduje s tou rentou, protože ta renta není závislá na výkonu a na privilegiu v tom systému. Jo, třeba na privilegiu prostě neplatit daně a podobně, jo. A tím pádem vám velmi dobře vysvětlí i tu extrémní nerovnost a stejně taky tu extrémní nerovnost ve smyslu toho, kdo prosperoval nebo měl něco z toho relativně nějakého oživení v těch posledních letech, jo? Když zjistíte, že ty prostě ty nižší skupiny z toho neměly vůbec nic. Tam vám to renta zase vysvětlí podstatně líp než zisk, protože ta zisková funkce je pořád vázaná na tu míru investice, říkal Vítě. To znamená na to, jakoby, že vydávám a dostávám zpátky, že jo? Je tam nějaký ten koloběh. Kdežto u té renty tam není koloběh, u té renty je prostě odpojka, která to bere pryč z toho systému. Jo. Takže to vám může vysvětlit jako velmi dobře. No a dobývání renty má i mezinárodní rozměr. Tady asi v tomhle fóru můžu zmínit třeba doložku ISDS, že jo, kterou dobře známe. Investor State Dispute Settlement, řešení sporu mezi investorem a státem. To je vlastně nádherná hračka pro nadnárodní firmy pro dobývání rentu na národních státech. Jo. Takže těch možností je čím dál víc a bezesporu to má svoji silnou roli, takže jako ten pojem rentierský kapitalismus je určitě vyjádřením toho a já už bych říkal, jako já už bych měla problém s tím kapitalismem. Že Vítěz se reagovat? Já bych ještě, když tady byl vlastně dotaz na tu rentu, tak já bych v této souvislosti taky zmínil vlastně rentu v souvislosti s bydlením, protože vlastně v současnosti se nacházíme teda v období konjunktury, kdy velmi rychle rostou mzdy, ale protože zároveň bytová výstavba je na velmi nízké úrovni, tak je tady nedostatek bytů, takže dochází k tomu, že velmi rychle rostou jednak ceny nemovitostí, ale také nájmy. A to teda jednak znamená, že většinu peněz, který my získáme na těch mzdách, tak nakonec vlastně odevzdáváme buď to hypoteční bance na splátkách, nebo majiteli bytu na nájmech. No a ale ta souvislost s tou rentou je tady právě u těch nájmů, jo, protože vlastně většinu bytů v Praze a ve velkých městech vlastně vlastní to soukromí vlastníci, kteří zpravidla se k tomu bytu dostali tak, že ho třeba zprivatizovali nebo zrestituovali v 90. letech velice levně a dneska prostě jsou to lidi, kterým padá do klína obrovský peníze prostě jenom za to, že jsou to vlastníci toho bytu a pronajímají ho. A přitom se vůbec nedá říci, že by tu rentu využívali k budování dalších domů. Jo? Samozřejmě budování dalších bytů, dalších domů je financováno vlastně lidmi, kteří si ty byty kupují, kteří vlastně platí peníze developerům a zadlužují se nikoli vlastně těmito rentiéry. Čili to bych jako zdůraznil. Já nevím úplně, jaký význam má tady ta renta nějak z hlediska jako makroekonomického, ale spíše to vidím takový symbolický význam, protože zatímco s takovým velkým kapitalistou, jak říkal kdysi pan Keller, tak typického kapitalistu velkého poznáte podle toho, že se s ním nikdy v životě neuvidíte, protože ty velcí vlastníci vlastní prostě podíly továry na pozemku všude po světě, ale v podstatě není možný se s ním setkat. Tak prostě s těmi majiteli těch bytů se vlastně setkáváme velice často. Takže myslím si, že tam je důležitý ten symbolický význam. Že, jo. Čili tak. Teraz už máte nějaké otázky? Tam, můžete? Já bych se chtěla zeptat, no první mě samozřejmě napadá, jak z toho ven. Druhý dotaz, jenom takový parciální, nemáte dojem, že to oživení, který v současnosti pozorujeme, se hodně přelévá právě do realitních cen, až bych řekla bublinek? Potom ještě další otázku máme, Petra. Já mám trošku teda s jiným soukou, ale chtěl jsem se zeptat, jestli v té současné době nepozorujeme nějaké jako relativní nasycení
ať už teda na té straně toho tý jako zaměstnanosti, že prostě už lidi jako vlastně nejsou schopní pracovat víc a už není jako kdo by dál tady pracoval, že jo, na tom českém trhu práce. A na druhé straně třeba i nasycení jako z ekologického hlediska, kdy vlastně nějakým způsobem už jako narážíme na limity té produkce, která jako už to jako nezvládá, že teda životní prostředí to nezvládá a už jakoby narážíme na nějaký jako strop. A jestli, jaký třeba máte názory na nějaký jako třeba nerůstovou ekonomiku nebo na takovýhle nápady, jak z toho ven, nebo jaký jsou vůbec třeba nápady, jak vyřešit to, aby tady vlastně kvůli tomu, že ta produkce naráží na nějaký strop, tak vznikají ty krize a vlastně asi teda budou vznikat čím dál častěji. Tak to chci odpovědět. Jo, já to si nepřed. Jo, tak teda na ten první dotaz, ty realitní bubliny, tak právě, jak jsem říkal, že v současné době se nacházíme v té konjunktuře, kdy stoupají mzdy, ale protože je na trhu nedostatek volných nemovitostí, tak skutečně dochází k tomu, že vlastně ty rostoucí mzdy se v podstatě přelévají, nebo mají za následek především růst cen nemovitostí. Ale třeba jako já vlastně si nejsem úplně jistý, do jaký míry se dá vysloveně mluvit o realitní bublině, protože co já vím, tak vlastně bublina se většinou, jako bublina se označuje jev, kdy vlastně tržní cena nějaké komodity prostě roste výrazně jakoby rychleji, než odpovídá její skutečný hodnotě. Jo, ale teď je otázka, jestli jakoby vzhledem k tomu, že prostě ta cena, vysoká cena těch realit nebo těch nemovitostí, ona je dána tím, že těch realit je skutečně nedostatek. Jakoby v podstatě ta realitní bublina by splaskla ve chvíli, kdyby jsme my byli úspěšní a prosadili bychom větší bytovou výstavbu, tak pak by asi splaskla. Ale pokud nebudeme úspěšní a ty byty se nadále nebudou stavět, tak v podstatě ta cena může být ta cena nemovitostí může i nadále růst a splasknout, to vlastně možná vůbec nemusí. To je aspoň teda můj názor. A pak teda možná ještě na toho Petra, mě tam zaujala jako ta nerůstová ekonomika. Jo? A tady, jako tady je vlastně problém v tom, že jako ta ekonomika současná vlastně musí růst, aby vůbec mohla fungovat. Jakože pokud prostě má být jako nízká nezaměstnanost a pokud mají růst mzdy, tak v rámci jakoby té kapitalistické ekonomiky prostě ta ekonomika musí růst. A ve chvíli, kdy přestane růst, tak to není jenom o tom, že by se nám prostě, že by nám nerostly mzdy, ale je to prostě o tom, že se začne propouštět a je nezaměstnanost a prostě ta ekonomika bude jako cyklicky klesat. A teď to vlastně znamená, že pokud bychom chtěli udržet ekonomiku, která by nerostla nebo která by rostla pomaly, tak to vyžaduje velmi zásadní jako strukturální změny, velmi výrazné třeba fiskální prostě jako zdanění zisku, třeba využívání je jako prostřednictvím státu na nějaký všeobecně prospěšné investice a tak dále. Takže to je za mě. No, já bych jen doplnila k tomu narůstu. Myslím, že první jako docela takový jako zajímavý krok by bylo, toho HDP se nezbavíme, a s tím způsobem je to asi dobře, tak zase se to používá dlouho a něco nám to říká o té ekonomice, ale minimálně můžu rozumět a používat i jiný indikátory aspoň, protože to, jaký si nasadíte brýle, mám teď malý, tak to znamená, jak vy to vidíte, tu ekonomiku, že jo? Když mám tmavý brýle, tak to prostě tak můžu mít tak jako utlumeně, což je momentálně zrovna dobře. Ale kdybych měla jiný, jako třeba, já nevím, zelený, tak to taky uvidím jinak. To znamená, u toho HDP si být vždycky vědom, že prostě ten růst se netýká zdaleka všech, ba právě naopak v poslední době. Teď nemyslím jako u nás, jo, myslím globálně viděno. První věc. A druhá věc je, že jsou i jiný indikátory, které můžou ukazovat na to, jak se té ekonomice potažmo společnosti daří a že by bylo dobré prostě podobně, jako se zveřejňuje HDP, začít používat i ty, protože vám to minimálně ukáže jiný typ měřítka, prostě jiný typ pohledu na třeba tu stejnou věc.
Jo, vím, že se jako někdy ty indexy štěstí se považují za trošku něco uchylného nebo divného, ale prostě jsou jiný indikátory, který vám můžou prostě ukázat nějaký welfare index. Já třeba vám ukazuju velký rozpor, jo, mezi společnostmi, které jsou strašně bohatý, mají obrovský HDP na hlavu a ty lidi tam jsou velmi nespokojení, jako jo, typicky Singapur, obrovsky bohatá země, kde prostě ten pocit štěstí bude velmi nízký, daný tím stresem, pracovním vypětím, vysokýma cenama bytu a tak dále a tak dále. Jo, a naopak země, které jsou vyloženě chudý nebo patří spíš té chudší části světa, tak na tom žebříčku spokojenosti to vnímání prostě štěstí budou poměrně jako nahoře. Jo, to bude třeba řada zemí třeba ve Střední Americe nebo i v Jižní Americe. Takže ono, minimálně vám to prostě ukáže trošku jakoby jiný pohled, než jenom teda ta svatá kráva toho HDP, dobře, jako, ale aspoň jinak. Ono samozřejmě jinak záleží na tom, jakým způsobem jsou ty lidi, jak to říkal Vítěz, strukturálně rozmístěný, jo. To znamená, že já si nemyslím, že vy nutně musíte prostě se zvrhnout růstu. A dokonce ani podle mě ne v rámci HDP, jo. Ale tam jde o to, jak ty lidi, kam je dáte, jakým způsobem je odměníte a jak tu ekonomiku strukturálně nastavíte. To znamená, když ty lidi budete mít dominantně, jako dneska, masivně prostě v průmyslové výrobě a na to navázaných službách, tak to znamená co? Tak to znamená, že musíte zkracovat výrobní cyklus výrobku, že jo, což se děje. To znamená to, že se vám to vždycky rozbije těsně po lhůtě, že jo, tý záruční, což není žádná náhoda, samozřejmě někdy je přední, že jo. Prostě abyste to museli nahrazovat co nejrychleji, to zboží, to znamená pořád produkovat další a další, že jo. Ale ve chvíli, kdy prostě přesunete tu část těch lidí do toho nějakých jiných sektorů, jako je třeba, nevím, péče o seniory, protože většina těch společností stárne například nebo do něčeho jiného, tak samozřejmě ta ekonomika může dostat úplně jakoby jinou povahu. Ten problém je samozřejmě v tom, že většina těch sektorů, které by potřebovali posílit personálně, nejsou sektory, které může, nebo neměly by to být sektory, které dominantně prostě může vést soukromý sektor. Respektive pokud by to udělal, tak to zase bude exkluzivní služba, nebude to mít charakter veřejného statku. No a co s tím, tak to asi se odkážu na tu knížku, to by bylo jako na hodně dlouho, ale úplně jednoduše řečeno, vy musíte ty přípojky dát pryč prostě ty chobotnice, no. Znamená, ti, co parazitují na tom státu, a těch je strašně moc, ty, co dobývají tu rentu, tě musíte usekat ty tlapy. Což vypadá jako velmi jednoduchý program, ve skutečnosti je strašně těžký, protože těch případů je hrozně moc. Týká se to i toho, jaká je daňová struktura, kdo se může vyhýbat daním, a kdo naopak ne, kdo je musí platit, že jo? Všechny tyhle, to znamená, vy vlastně musíte jít po té, po čem šla levice vždycky. To znamená ničit privilegia. Jo, který tady určitá skupina si prostě vydobila, to 1%, jak mu říkáme, nejenom u nás, ve všech vyspělých zemích v nějaký míře. Ne, tak ještě jsou nějaké otázky, ještě máme chvilku čas, Nikola? Já bych se chtěl zeptat trošku ještě, tady to vlastně taky byl změněn ten Trump, jeho role a jeho ekonomická politika, protože tam jsou podle mě jako zajímavý, ale způsobem i protikladný trendy a signály. Na jednu stranu vlastně on třeba udělat teďka daňovou reformu, velkou daňovou reformu ve Spojených státech, která, pokud vím, jako dramaticky snížila daně pro právnické osoby, pro korporace, vlastně nějakých 35% na 20, nebo na něco takový, nechci, nevím úplně ty čísla, ale bylo to poměrně drastické snížení daní pro ty nejbohatší, pro ty korporace. Je tam k tomu je tam jeho zbrojní program, který on vyhlásil, že jako obrovský investice prostě do výroby nový vlastně generace zbraní, ať už jsou to prostě jaderní zbraně, ať už jsou to prostě nový zase bitevníky, nadzvukový letadla, ponorky, letadlový lodi a podobně. Takže to jako jednoznačně z tohle to musí být, že ten dluh bude znovu jako narůstat, musí být větší a větší. Ale na druhou stranu tady, co říkal Vítěz, že vlastně tady ten multiplikátor a co si budeme říkat, jako pokud někdo vydělával na válkách v historii, tak to byly Spojené státy za první světové války, za druhé světové války vlastně měly obrovský boom prosperitu, právě i z hlediska třeba to fungování toho, že se rozjeli zbrojovky, na to bude navázána nějaká další výroba, tak v dnešní době určitě to může přinést rozvoj zase těch robotů, nějakých pokročilých počítačových systémů a tak dále. Takže kdybychom ty dva protikladní jako vlastně, řekněme, tendence dali dohromady, co si myslíte, jak to teda půjde s tou Amerikou do toho Trumpa dál? Trump byl schopen oslovit i lidi, kteří, troufnu si říct, by byli bývali, měli volit Sandersa, tím, že velmi dobře uchopil určitý témata a následně teda ale buď realizuje úplně blbě, anebo vůbec. To je návrat průmyslu do USA, to je jedno z jeho velkých témat, že jo?
A to další se samozřejmě potom týká třeba té daňové reformy a vůbec role státu jako v těch investičních výdajích. Ten návrat průmyslu do USA, ta proto dělá opravdu všechno, co může, tím, že vlastně renegociuje smlouvy, že jo, tlačí na různý země, aby zmenšoval ten obchodní deficit. On je merkantilista samozřejmě v tomhle ohledu. Ale ten problém je, že on dělá politiku i v těch daních, jo, která jako je 30 let stará. Jo, mně prostě přijde, jako kdyby se zbudil v 80. letech. A začala dělat jako a la Reagan a a la prostě my nebudeme dělat ty globální sítě a naopak si prostě ten průmysl necháme doma. Protože byli Američané ty první, kdo začali dělat tenhle ten řetězec výrob, že jo, a potom to vlastně přijali další. Takže mi přijde, jako by se snažil otočit tím kolem 30 let zpátky. Ono to nejde prostě už. Jo, to prostě už jako to nebude fungovat. I kdyby se mu jako podařilo část toho té průmyslové kapacity vrátit, tak prostě ne v tom prostě globálním měřítku a notabene stejně ta technologie bude rychlejší než on a povede k dalším podstatně hlubším změnám, než o který jakoby on se z tohohle hlediska snaží. Jo. A plus je tam samozřejmě Američané vždycky do značné míry žili z toho vojenského průmyslového komplexu, nejenom z hlediska vládních výdajů, ale i z hlediska toho, že právě v těchto těch vládních programech potom vznikala řada inovací, které byly následně převzaté soukromým sektorem. Nevím, do jaký míry on takhle uvažuje, abych řekla, že moc ne. Jako jemu jde prostě o to udržet pozici hegemona jako USA a má vlastně specifickou vizi mezinárodních vztahů. Všimněte si, on neuznává partnerství, neuznává aliance, neuznává mezinárodní právo, no tak to ty ostatní taky moc, u něj to je extrém, on to dá velmi silně najevo, a má rád jednání 2-2. Jakoby já ty, jo, a že tam si bude myslet, že vždycky je ten silnější, že jo. Kdyby jedna z EU jako s celkem, tak už je to trošku větší problém, tam už to nebude úplně tak jako velká asymetrie. Nebo ne, nutně by musela být minimálně ekonomicky. Jo, to znamená, že on trošku chápe jako ty mezinárodní vztahy jako takový jako džungli právo silnějšího, a což si myslí, že teda jsou USA, a že si musí prostě tuhle tu pozici udržet a pokud možno teda ještě ji prohloubit. A vlastně ani vůči institucím, ani vůči mezinárodním právu nemá žádný ohled, což jako je významný rys i té ekonomické politiky, že jo, kterou používá. Jo, takže ta analýza těch Spojených států podle něj musí být doprovázená tím, že i když si myslí, že jsou jako opuštěný ostrov, tak nejsou, protože oni způsobují obrovský chaos. To už další dobu dělají politiku chaosu, jo? Ale tentokrát ten chaos dělají i na úrovni institucí a ekonomiky. V mnohem větší míře než dokoliv před ním. Jo, a je velmi pravděpodobné, že ty ostatní na to budou reagovat, tak jako přece nebude jenom koukat, tak jo, Čína může ustoupit u cel na auta, ale to neznamená, že bude ustupovat od svého programu Made in China. To určitě neudělá teda, to bych se vsadila, že ne. To znamená, že tam nezáleží ani to, záleží na tom, co on samozřejmě chce v rámci USA, ale musí počítat s tím, že ty ostatní taky budou nějakým způsobem reagovat. A že se ten svět bude přeurálat v tomhle tom smyslu, že to děje teda, jo. A já si opravdu myslím, že spějeme minimálně teda za něj, za Trumpa, k tomu blokovému uspořádání, což je neúplně ideální varianta, když to řeknu mírně, protože ti, samozřejmě, používání sankcí, teď jako já nejsem úplně vyznavač globálního obchodu, ale prostě rozumíme si, to znamená, máme nějaký prostě ohraničený území, ve kterých platí, bude tam nějaký jeden hegemon, nebo prostě jeden dominant, a budou tam platit nějaký jiný pravidla, než někde jinde, jo? To znamená, že je to prostředí, který je potenciálně velmi nebezpečné konflikty. Respektive je to takový předstupeň konfliktu, jo? A jakmile se ještě oslabí instituce, které ty konflikty mají řešit, jo, viz VTO, a to si neidealizuju VTO, teda ani omylem, ale prostě je to nějaká platforma, jo. Tak samozřejmě toto napětí potom v tom mezinárodním i obchodě, i v těch investičních tocích jako dál roste. Jo. Jinak já si prostě myslím, že Trump jako, mně přijde, že patří do 80. let s tou politikou, kterou dělá z tohohle hlediska, že jako vůbec nevnímá, že ten svět je někde úplně jinde i technologicky, jo, to vůbec. Ale právě tenhle ten důraz na to právo jsem já, zákon džungle, jo, tenhle ten, tak tam si skutečně myslím, že ta destrukce je taková, že nutně povede k tomu, že ty země prostě budou na to reagovat a pravděpodobně budou reagovat tím blokovým spojováním. Jo. Rusko a Čína jsou dneska velmi úzcí spojenci, což by nenutně museli být, Kissinger o tom viděl svoje. A dneska jsou,
protože pod tím tlakem, pod jakým jsou, se jim to hodí a vzájemně se dobře doplňují, samozřejmě. A jsou i další možnosti toho uspořádání, jo? Ale jako vidím to velmi negativně, protože ten nárůst toho napětí, on by byl velký i bez Trumpa, jo? Ale on skutečně jako dělá, co může, aby ještě do toho ohýnku jako nalejval další olej. Dobré, takže děkujeme za... A naozaj velmi málo. Paní docentko, co to, tenhle vývoj, který jste popsala, popsala z toho velmi dobře, co to znamená pro sociální hnutí? Znamená to, že ten ethos antiglobalizačního, nebo někdo říká antiglobalizačního hnutí z konce 90. let, dneska už je neaktuální? To je dobrá otázka. Těma jsem se úplně ještě nezamýšlela, takže bych asi potřebovala chvíli času. Ale jako do určité míry ano. Do určité míry ano. Ne úplně, jo. To, že se vám budou rušit toky investiční, nebo přerušovat, neznamená, že úplně zmizí a neznamená to, že neexistují jiný typy propojení. Samozřejmě, že jo. Ale takový ty, jako, co vás první napadne, prostě, jo, tak to skutečně si myslím, že bude oslabovat tyhle ty věci. Nejen kvůli Trumpovi, ale právě kvůli rozvoji těch moderních technologií. A že ty otázky, kterýma budeme stát, jsou trošku jakoby jiný povahy. To znamená, že třeba nebudeme nutně řešit to, že v Laosu a v Kambodži šaty a boty vyrábí desetiletý holčičky, ale budeme třeba řešit to, že v Laosu a Kambodži se nebude vyrábět už vůbec nic. Jo? Bude to podle mě jako trošku jiná typologie problému. Ale to, že se jako, já taky jako nemám odpověď na všechny otázky, ale to, že se ty vzorce obchodu, investic a finančních toků mění, to jako slepý by to neviděl. Jednoznačně se mění. Trump to všechno urychluje, ten proces té změny. Jo, ale abych jako úplně dokázala v tuhle chvíli říct, jak se budou přesně měnit, to nedokážu. Ale skutečně si spíš myslím, že jsme dosáhli toho maxima, toho propojení, minimálně v té ekonomické rovině. A spíš bych čekala, že, už to vidíme podle mě, že to propojení ekonomický, investiční, nebo obchodní, investiční, finanční, bude spíš oslabovat. Jo? A že to do značné míry bude dáno technologicky a geopoliticky. To znamená tím, že USA budou bojovat o to, aby zůstali hegemonem. Což se jim podle mě nakonec to stejně prohrajou, ale ty následky budou hrozný. Jo? To znamená, tohle teď budeme svědky, takovýto transitního prostě období. Abych dost nepříjemnýho z tohohle hlediska. Ale opravdu si myslím, že na těch otázek, která byla třeba aktuální v 90. letech, už teď aktuálně nebude. Už to bude jiný. No, protože už ta ekonomická vazba bude jiná. Tak děkujem našim hostům za zaujímavé příspěvky. Já vám děkujem za pozornost. Tak se můžete občerstvit před barom a můžete si koupit zaujímavé časopisy, našu Solidaritu a kopec zaujímavých knih. A takže vám aj ďakujem, teda týmto sa vlastne končia aj tohto ročné dny antikapitalizmu a dúfam, že na budúci rok sa tiež stretneme pri našom ďalšom ročníku. Takže dovidenia.